tomu říkám romantický večer. Honzík si hraje se svojí novou milenkou. Prostě postelové hrátky. Pan Čičák. Nechej tak, aby vytuhla taková rozcapená. No jo, jsme unavená, no. Jo, to by mohlo být super, tak. Jo, padá jí ten vod. Jde se posrat. Prostě takhle spí kočka na zádech. A to za chvilku normálně chrápat, jak dřevorubec. A teď je to horší, teď nemá ty ruky takhle za hlavu, i kdyby se vzdávala. Třeba to ještě přijde. Jo, už zase je tuhá, ty vole, tak to není možný. To vytuhne pak prostě v minutě. Skroucená jak paragraf. Tak já tak za půl minuty, to už by mohla být tuhá, teď ještě hýbe ocázka. Tak ji pak vyfotím. Jak spí dravec. Už dýchá pravidelně?